materiál číslo 19, žádost o převod nemovitosti číslo popisné 283 na ulici Kláštarská v Tišově. Týká se o objekt, který využívá spolek Junák Český skaut s listou Pětnice Tišnov. A předám slovo místo starostu. V podstatě materiály, které tam máte, důvody, proč ta navrhuje stavání, máte v důvodové zprávě a přílohách. To je asi tak všechno. Tak, čili materiál je úplně vyčerpávající. Já možná k tomu dodám dvě věty, protože se cítím jako spolupachatel. Před časem jsme jednali s Junákem. My z pozice vlastníka nemovitostí jednali jsme s nimi, prodávali jsme sousední dům, oni do té doby využívali dvorek toho sousedního domu a na tom sousedním domu byl i sklad, který využívali. My, abychom ten sousední dům prodali zájemci, tak ho jsme potřebovali prodat i s tím dvorkem, i s tím skladem. Jinak ta nemovitost byla oko. Bych řekl, byla tím postižena a kupec nebyl. Já při jednání s Junákem jsme se o tom bavili, že by potřeba bylo by dobře, protišno potřebuje, aby oni sklad vyklidili, dvorek, aby přestali užívat, aby jsme tam mohli prodat. Náhradou proti tomu bylo to, že jim seženeme náhradní sklad v Tišnově na ten materiál, který tam měli uskladněný. A dále, že jim umožníme přístup na druhou stranu přes pozemek speleologů, společný dvorek na zahradu, kterou bychom jim mohli poskytnout, protože byla do té doby nevyužívaná. Z naší strany přišel návrh, dáme vám nový sklad a umožníme vám využívat pozemku speleologů i té zahrady. Junák tady na tu, bych řekl, situaci pochopili, přistoupili k tomu a při debatách, při rozhovorech, které jsme vedli, tak došlo i k tomu, že oni využívají objekt, ten svůj, že do něho stačili spoustu peněz dotačních i z města, i obrovský kus své práce. Tak tohleto jsem naprosto uznával, cítil jsem, že jsou v právu a že mají strach o to, aby náhodou se nestalo, že přijde za nějaký rok někdo a připraví je nejenom o sklad u sousedů, ale připraví je třeba i o tu nemovitost. Tak jsem sám tam jaksi byl spolupachatelem té myšlenky, že třeba by se mohla ta nemovitost pod městem prodat pod podmínkou, že kdyby oni chtěli někdy prodat, tak by automaticky přišla zpátky. Já jsem si ovšem neuvědomil to, že jim to nemůžeme dát za korunu, protože zákon tohle neumožňuje a bylo by to chápáno jako špatné hospodaření s majetkem. Situace by se vyřešila tehdy, kdybychom jejich nemovitost nabídli k prodeji, oni nabídli tržní cenu a my bychom jim to legálně prodali. Ale Junák není společnost, která hospodaří s nějakým velkým finančním majetkem, co si neudělají sami nebo neseženou dotací nemají, takže tato možnost nepřichází v úvahu. Celou situaci jsme nechali posoudit právníkem a právník, tak jak je to v tom materiálu, bych řekl podrobně vypsáno, tak přišel s tím, že tudy cesta nevede, že smlouva, kterou máme spolu uzavřenou, je dlouhodobá, že dostatečně garantuje to, že bychom jim neměli připravit tu nemovitost, ale v případě, že se dá ještě ve smlouvě něco vylepšit, jsme ochotní na to přistoupit, tak aby oni takovou si tu garanci udrželi na dlouhou dobu. Oni potřebují mít jistotu, že je tam necháme, poněvadž chtějí nadále do nemovitostí investovat, chtějí se o to starat jako hospodáři dobří, já tímto vyslovuji, že se o ně starají velice dobře. A tím jsem se vlastně dopracoval takovému primitivnímu vysvětlení toho problému. Je to na uživení vám všem, protože když se ta informace k vám dostane jenom z určité části, já jsem se snažil to trošku zhrnout, jak ta situace vznikla. Takže jsem částečně byl spolupachatelem té myšlenky, že by to oni od nás odkoupili. To je všechno. Tak děkuju za doplnění a poprosím pana inženýra Batelku, který přišel mezi nás. Vítejte, pane Batelko, a jistě nás chcete seznámit také se svým stanoviskem. Vítejte, vážený pane starosto, vážený zastupitelky. Marek Batelka, zastupuji tady Tišnovské skauty.
Já skoro jsem mi vzal celou řeč, ale přesto tady navrhnu to, co je v té žádosti. Myslíme si, že to, ten stavovský dům, který používáme, že jsme projevili městu to, že jsme jaksi dobrými hospodáři, že všechno, co jsme tam udělali, tak jako mnohonásobně zhodnotilo hodnotu té nemovitosti. V podstatě za ty 3 nebo 4 roky město nám poskytlo nějaké dotace zhruba 450 tisíc korun, ale hodnota té nemovitosti spolu s dalšími dotacemi naší práci časem stoupla na řádově o 1 milion, možná 2. Tady já zkusím nesouhlasit s tím, co jste tady řekl, že z právního hlediska to nejde. Existují případy, kdy obce prostě přistoupily na tuto možnost. My co nabízíme, tak je, že byl by to teda návrh na bezúplatný převod nemovitosti s tím návrhem zpětného přenechání vlastnictví zase zpátky městu, pokud my bychom zanikli. To znamená, nechceme na tom žádném případě profitovat. Jediné, co chceme záruku, aby jsme investovali do vlastního. Taky si trochu nesouhlasit s tím tvrzením, že smlouva není vypověditelná. Město tu smlouvu, tak jak stále má uzavřenou, stejnou smlouvu podobného ražení měla uzavřenou na ten sklad, o který jsme, jak už pan inženýr Šikula uvedl, o který jsme přišli. Ano, je tam náhradní řešení. Ano, děkujeme městu, že se postaralo jaksi o zajištění náhradní řešení, ale v podstatě ten princip je stejný. Pokud někdo bude chtít, tak na tuto větičku, která tam je, cituji, pokud vlastník nemohl předpokládat v době uzavření smlouvy, se dá vypovědět ta smlouva vždycky. Z toho prostě máme obavy, chceme mít nějakou garanci toho, že když do toho budeme investovat, když do toho budeme dávat vlastní čas, energii a peníze, tak že nás o to někdy v budoucnu někdo nepřipraví. Dám ještě jeden příměr, když řeknu rodičům, zvedneme si členské příspěvky, každý rok po dalších 10 let budeme platit víc a zaplatíme nějakou půjčku, kterou si vezmeme, zvedneme si to na druhý patro, děláme si tam nějaký podkroví, nějakou hernu, další sociální zázemí, tak se na to ty rodiče budou utvářit jinak, když investujeme do vlastního, než když ty peníze budou vybírat a my to dáváme městu bez nějaké garance. Je to všechno? Děkuju za vyjádření. Takže já bych asi poprosil pana magistra Salajku, protože jsme se tady dotkli do právního výkladu, aby přispěl svoji příklad do mějina. Prosím. No, já můžu jenom trvat na tom, co jsem napsal, to byl původně materiál interní, byl předložen tím materiálem pro zastupitele, což je asi v pořádku. Můj názor je takový, že pokud vám vadí konkrétní ustanovení ve smlouvě, pan místostarosta jasně garantoval, že není problém toto upravit. S tím, že pokud vy budete mít smlouvu, která bude na dobu určitou na další dobu, a budete dodržovat podmínky smlouvy, což si myslím, že pro vás nebude problém, tak nikdo vám tu smlouvu povědět nemůže. Jediná možnost, jak to smlouvu ukončit, je buď to vypovědí, pokud byste nedržovali podmínky, což předpokládám, nebo pokud by se s vámi město dohodlo. Žádná jiná možnost tam nebude. A já osobně mám za to, že pokud by vám město ten objekt převedlo bezúplatně, nebo za nějakou třeba sníženou cenu, to by to nebylo souhlas se zákonem. To je můj názor. Samozřejmě je možné v některých případech převádět nemovitosti nebo majetek města za, řekněme, výhodnější podmínek, ale nemyslím si, že v tomto případě je to nutné už z toho důvodu, že vaše garance bude právě dlouhodobá smlouva. Děkuji za doplnění. Otevřu rozpravu členů zastupitelstva. Při té stavbě toho patra, jak se vím, jako v podstatě nezisková organizace můžete rozmáchnout na našem majetku, jestli vůbec můžete účtovat o věcech, které jsou jako pevně spojené s budovou, protože tam opravdu zhodnocujete náš majetek a asi by jako chtělo i tady tyhle ty investiční akce potom nějak konzultovat s náma, abychom se od té strany dostali do nějakých potíží.
ještě jde technicky zhodnocení na cizím majetku, ale se souhlasem vlastně majitele té nemovitosti a mohli by potom i odpisovat s naším souhlasem. To jde, určitě to jde. A ten dlouhodobý pronájem máte jakou představu, nebo? V současné smlouvě 20 let uzavření, to znamená ještě 16,5 roku. V současné době ten dlouhodobý pronájem platí. Ten je uzavřen a důvody výpovědi jsou tam značně omezený. Podle vyjádření pana Batelky ani toto není nedostačující, ale optimální, řekněme. A samozřejmě živlí se do jeho vele nebo do vele Dunáku obecně, tak chápu, že jistější by bylo, kdyby tu nemovitost Dunák vlastnil. To chápu, tomu rozumím, činnosti Dunáku si nesmírně vážím, podobně předtím, co jste tam předvedli za opravy a zhodnocení té nemovitosti, to si myslím, že je věc, o které Tišnov ví málo, takže tady na zastupitelstvu já osobně před vámi smykám. Obecně si vážíme činnosti všech spolků v Tišnově. Myslím si, že město zastupitelstvo rada jim vychází vstříc, co se týče finanční podpory. Na druhou stranu, pokud bychom si mohli představit, že převedeme tu nemovitost bezúplatně na Junáka, tak také vytváříme jakýsi precedens, protože nejenom Junák se nachází v objektech nebo v objektu vlastnictví města, jsou tady i další organizace, například sousední speleologové, například mateřské centrum Studánka, například fotbalisté mají nějaký pronajatý dlouhodobě pronajatý pozemek, na kterém chtějí stavět fotbalové hřiště. Takže ono by se mohlo stát, že bychom tímto precedentem jaksi do budoucna neudělali dobře z tohoto pohledu. Takže já osobně Junáka mám rád, fandím vám, na druhou stranu ctivý názor právníka, názor majetkové komise, která se tím problémem zabývala. Tak jak jsme, a my jsme vlastně vás pozvali společně se speleologi na radu, tuším, že 16. srpna, nebo takové nějaké datu, nechtěli jsme si jenom dopisovat té věci, takže nám připadlo fér si sednout ke stolu a společně jednat vlastně, co je za tou žádostí, nebo co přesně, zkusit si to nějak vyspecifikovat a platí to, co jsem řekl, to znamená, pokud jsme schopni jednat o nějakém zpřesnění té nájemní smlouvy, tak tomu se asi rada nebrání, určitě jsme schopni sednout ke stolu a zkusit jednat o tom, jaké ustanovení by mohlo vypadnout nebo se změnit, tak aby byste měli větší jistotu a pokud do objektu hodláte do budoucna investovat, tak že ta jistota je pro nás důležitá. Tady na městě to je tak, že zastupitelstvo je tady nějaké 4 roky, příští rok máme volby, mohou tady sedět jiní lidé, čili chápu ten pohled váš. V tom jste výjimeční, že jste tam odvedli velký kus práce a velký kus investice, takže to zase oproti těm ostatním spolkům všechna čest. Tak, čili považoval jsem za nutné se i vyjádřit této věci. To já musím říct, že také jsem ten nápad, jako, že byste to odkoupili, tak nějak zazněl, když jsme se o tom bavili na strategickém výboru. Neměl jsem teda v úmyslu bezúplatný převod, ale že byste nabídli nějakou cenu, protože existuje dotace MŠMT na pořízení investičního majetku, že by vlastně jste si požádali a minimální část by šla jakoby ze státního rozpočtu. Přiznám se, že mě právní stanovisko, že nemůžeme zohlednit veřejnou prospěšnost tomu, komu to prodáváme, že je to v rozporu se zákonem, je to pro mě úplně nová věc, protože jsem se domnívala, že můžeme toto zohlednit a říct třeba, že to prodáme za odhad. Jo, nikoliv jako nějaká součást, kdo dá nejvyšší cenu. Nějak se mi to úplně se s tím nedokážu smířit, že to bychom v jiných případech museli takto za každou cenu jít do nějaké soutěže. Takže tak, no, mrzí mě to, ale rozhodně by bylo dobré vám tu právní jistotu jak si zvýšit nějakým změnou té nájemní smlouvy, tak abyste mohli na tom hospodaři jako na svým a určitě teda v případě těch investitů dělat nějakou dohodu o těch odpisech, protože pak i na to budete moct žádat nějakou dotaci, pokud vím, tak i na zhodnocení majetku, bytě, pronajatý se dá. Tak, pardon, Salika. Jenom krátce zareaguji na paní zastupitelku, paní doktorko, nejde o to, že nelze.
Jde o to, že pokud ho spolehneme s majetkem veřejným, tak pak musíme hledat variantu, která je pro ten majetek nejméně bolestivá. Pokud se nachází dvě možnosti, jedna ponížit majetek, třeba z veřejného zájmu, a druhá věc ošetřit to smluvně a majetek zůstane městu, tak samozřejmě musíme proporcionálně využít podle mého názoru té varianty, která je vůči majetku města šetrnější. Takže tak. Díky. Pane Matelko, prosím. Já bych ještě doplnil právě návaznosti na tady, protože přesně tak si to jako vykládám a v podstatě my jsme do toho nastoupili jako do zvůdu. Viděli jste ten, ty fotky, do čeho jsme nastupovali, někteří rodiče nám nevěřili, někteří se nám smáli, že jsme blázni. A jako my jsme z několika násobili hodnotu toho majetku. Buď to teďka může ležet hladem a budeme se bavit o nějakých malých investicích, ale pro mě osobně je to jako mnohem nižší motivace do toho teďka něco investovat, když to není naše. Nebo tady nabízím, jestli o to nepřijde, protože potenciálně, kdyby jsme zanikli, tak zase to dostane zpátky. A můžeme ještě do toho najít znova jednou tolik a posunout to zase na nový level. Dobře. Děkuju. Tak, zeptám se, jestli ještě někdo se chce vyjádřit, pane věci. Pane Žený Svoboda? Já bych nerad opakoval to, co tady všechno zaznělo, ale myslím, že většina z nás by hovořila podobně. Já myslím, že tady cítíš, že jakási úcta k tomu, kdo jsme viděli, co tam bylo odvedeno, a teď je vyčerpávající materiál, že pro ty, kdo tam třeba nebyli a nevěděli to, tak úplně jednoznačný. Ta vůle by tady asi byla nebýt hrozby, opravdu jako velké přitvrzení legislativy směru tady k obcím a ve vztahu k tomu hospodaření, čili skutečně ty doby privatizace, kdy všechno bylo jakoby na zastupitelstvu a nebylo to ničím příliš omezováno, jsou pryč. Dneska opravdu jsou ta pravidla daleko přísnější a tady ty bezúplatné převody jsou prostě takovým vykřičníkem, po kterých se uvozovká jde. Takže neudělat v tom chybu by byl asi velký problém a zazněly tady garance, že snaha tu dlouhodobou smlouvu možná ještě dlouhodobě třeba i prodloužit, i změnit některé zásadní podmínky. Věřím, že by vůle v tomto zastupitelstvu byla, čili nestrácíme čas a zkušme to ještě. Moc rád bych teda jako skauty odměnil tým a za to gesto, který oni udělali, jakoby do toho šli vlastně jako do cizího. Teď třeba nahradit tím vlastnictvím, ale z toho, co tady bylo řešeno, nemám sílu podpořit prostě bezúplatný převod skutečně. Ne. Hledejme nějaké jiné řešení a věřím, že ho najde. Děkuju. Můžu ještě poslední, a pokud by se ta smlouva udělala třeba dlouhodobě s tím, že ty investované prostředky, které do toho dají, se jim nějaké době třeba vrátí, pokud to město nedodrží to, co? Jo, protože na druhou stranu beru, že do toho budou investovat, není to jejich. Jako pokud by se tu smlouvu vypovědělo, nebo? Ano, je tady spousta nemovitostí, o kterých se neinvestovalo. Tak oni poslali část nebo lidi? Město o své vůli nemůže z té smlouvy couvat. Ta smlouva, který o ní hovoříme tak, jak je postavená na dobu určitou, je možné ze strany města odpovědět pouze v případě, že bude závažně porušena tak, jak je v té smlouvě přímo uvedena. To je jediná výjimka. V této situaci si myslím, že pokud někdo porušuje smlouvu, tak nebývá zvykem investice vracet, a to ani v komerční sféře. Pokud bude prodloužena smlouva, já absolutně mám proti tomu naopak. Pokud bude garance nemožnosti výpovědi další, nemám já osobně nic proti tomu. Jde pouze o to, aby ten majetek, který je města, nemohl být po tom případě zcizen. Já nemám sebemenší pochybnosti o úmyslech skautů a jeho vedení, nicméně dokážu si představit situaci, nakonec jsem vlastně za černé zemáře, když se stane nevím co, změní se vedení, někdo se domluví na něčem správném, nebude to správný skaut a město přijde o nemovitost a skautů přijde o základní. Takže podle mého názoru optimální řešení bude fakt opravdu dobrá. Tak, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz této věci ještě? Nevidím. Takže já bych s dovolením navrhnul domácí úkol pro radu města, to znamená, bude vůle ze strany vás, pane Matelko, tak bychom sedli ke společnému stolu a zkusili se podívat na tu smlouvu a ještě více se zaměřit na vaši jistotu, kterou skýtá.
musíme se popasovat s návrhem usnesení, které tedy s ohledem na skutečnosti bohužel zní, že zastupitelstvo města Tišnova neschvaluje přenos vlastnického práva k pozemku, je součástí budova spolku Junák Český Scout. Takže se ptám, kdo je pro neschválení tohoto převodu, než zvedne ruku. 13. Je někdo proti? Zdržel se? No, 12. Ne, 20. Tak ještě jednou, prosím. Kdo je pro návrh toho usnesení? 12. Proti? Zdržel se? 2. Děkuju. Děkujeme za účast, pane Telko.